vztahů, které tam jsou. To je asi tak. A otázka rozbití koridoru sanitárního, který byl na severní Africe, tak to je příčina v podstatě dneska té vlny těch imigrantů. To není otázka jiná. To rozbití koridoru na tom se podílela Evropa se Spojenými státy. V podstatě někdo zastává názor, že to je součást určité hospodářské války mezi Spojenými státy a Evropou, stejně tak jako další konflikty, které dneska jsou. A že to tak asi. Takže mám dotaz, jestli z pohledu třeba pana velvyslance doopravdy ta otázka rodiny a role postavení ženy, jestli je to doopravdy tak, jak je to dneska v evropské kultuře naší, co říkáme, kultuře přijatelné, jestli to je akceptovatelné pro většinovou část evropské populace. Děkuji za to připomenutí. Já když jsem se na to koukal na ten podnázev, tak mi došlo, že jsem tam možná zapomněl napsat ještě tu jednu tradici evropskou, která je také velmi silná, a to je z toho osvícenství ateismu. A možná, že to vadí těm muslimům ještě ze všeho nejvíc. Aspoň teda, když podle toho prohlášení islámského státu, kteří deklarují, že křesťané a židé by jim nevadili ani na území, akorát by platili nějakou daň hlavy, kdežto ateisté jsou hodně pouze utracení. Tak, tady, prosím, tady předsedu. Karel Světnička, nebudu mít komentář, budu mít přímo otázku na pana velvyslance, jakou vidí budoucnost řešení organizace zvané Islámský stát. Děkuji za jasně strukturální dotaz. Tamhle vzadu se nám hlásí paní Jana Wolfová, tak také dostane prostor. My na záznam potřebujeme, aby jsme hlásili. Dobrý den, já jsem Jana Wolfová, já se vůbec nebudu zajímat, v tuto chvíli nebudu mluvit o Islámském státu. Pro mě jsou dvě věci nebo dva dotazy. Za prvé se chtěla zeptat, jaké kolonií mělo Německo. Já se domnívám, že Turecko nebylo německou kolonií, takže a jaké kolonií mělo Švédsko, když jste mluvil o tom, že se naše státy těžce vyrovnávají s oním kolonizátorem, nebo ty státy, které dnes přichází s tou kolonizací. Německo má dnes v podstatě jednu z největších muslimských index Turecka a nedomnívám si, že Turci byli kolonizováni, nebo patřili do koloniální vlády Německa. A druhá věc, a všichni víme, že nejlepší integrací, o které mluvíme, jsou manželské páry nebo prostě ty dvojice, které postupně prolínají. Ovšem, ono je to strašně těžké prolínat v muslimském nebo prolínat s islámským nebo s muslimy, že tam je jasně dáno, že muž si může být jakoukoliv ženu, křesťanku a podobně, ale jejich děti jsou samozřejmě vždy muslimové, zatímco muslimka si nesmí vzít křesťana, nebo ateistu, nebo nemuslima. Takže ono integrovat s tím, když máte jasně dáno, že máte některé věci zakázány, tak ta řeč o integraci je strašně složitá. A třetí věc, mluvíme o gétech, ale že ta géta vznikala především proto, aby zůstali neintegrováni, aby mohli nadále si utvrzovat v tom, když Němci, vzpomeňme do jeho brata, který říkal, že ve třetí generaci budou Turci nejlepšími Němci a dneska ty nejlepší Němci, a tam je jediná věta k islámskému státu, bojují v řadách islámského státu. Děkuji za jasně strukturální dotaz. Německo mělo kolonie, ale nebylo to Turecko a mělo jenom Namíbii a několik dalších, ale nemoc dlouho, takže tam ty imigranti skutečně nepřišli. Tak ještě jeden dotaz tadyhle a necháme panelisty reagovat. Já bych měl jenom dotaz jasný na všechny panelisty. Jako mě prostého občana udivuje, proč i muslimové emigrují do úplně jiných kultur, tedy do Evropy a jinde. Proč, když dochází k nějakým problémům v té jejich původní zemi, nejdou do jiné muslimské země? Co je vede k tomu, že musí třeba nějaké problémy s tou asimilací nebo s tím integrováním? Proč prostě jednoduše nejdou do
jiné podobné muslimské země, podobně jako když u nás byla emigrace v těch letech po, já nevím, 48-68, tak tam emigrace byla z Česka, řekněme, do Německa, do Ameriky. Proč teda ti muslimové si nevyberou tu podobnou kulturu a proč jdou do toho strany své? Děkuji za jasný strukturní dotaz. Kdybych poprosil panelisty o nějakou reakci. Thank you very much. It's all very valid questions. Just try to be brief to cover it all. I will start with the refugees in the Czech Republic. Dobrý den, děkuji za veškeré otázky, jsou to velice důležité a velice hodnotné otázky. Já bych začala s tou otázkou utečenců, kteří míří do České republiky. If you think that 100 to 200 refugees from Islamic countries would constitute a problem to the social system of the Czech Republic, we have in Saudi Arabia 200,000 Syrian refugees. Jestli si myslíte, že 100 nebo 200 utečenců může v České republice způsobit nějaký velký problém, konkrétně sociální problém, že by to byl pro Českou republiku sociální problém, tak vám chci říct, že my v Saudské Arábii máme 200 000 syrských uprchlíků. 100 000 kuvajských uprchlíků, 60 000 ze Spojených arabských emirátů. Only the Gulf region hosts 500,000 of refugees. Jenom v zemích Perského zálivu je 500 000 utečenců. And the most refugees we have noticed ourselves that most refugees that come to Europe they have a link somehow. A zjistili jsme, že většina těch utečenců, kteří míří do Evropy, zde mají nějaký spojení. Like for instance, if I take UK, Když například vezmeme Velkou Británii, most refugees there they have relatives live in the UK. Většina těch utečenců, kteří míří do Velké Británie, má nějaké příbuzné, kteří žijí ve Velké Británii. So in the end of the day, I think we are doing our homework. Takže myslím, že v konečném důsledku musíme dělat tu naši domácí práci. The issue of integration within a secular atheistic society. Otázka integrace do sekulární ateistické společnosti. I must say that it's quite controversial. Musím říct, že to je docela kontroverzní věc. But if we go back to the Universal Declaration of Human Rights, Ale pokud se vrátíme k Všeobecné deklaraci o právech člověka, and the international instrument that a Czech is a party to, a to je mezinárodní nástroj, který ratifikovala i Česká republika, as well as international resolutions, stejně jako další mezinárodní rezoluce, you will find that the issue of tolerance could be achieved. tak zjistíte, že otázka tolerance je dosažitelná. One of the major factors of the Universal Declaration of Human Rights is that the respect of cultural particularities. Jedním z pravidel té Všeobecné deklarace lidských práv je respekt ke kulturním zvláštnostem. So I'm sure that if this is respected and the respect is exchanged between all members of the society, and I think this will achieve peace and stability within the society. A já věřím, že jestliže na straně společnosti bude ten respekt a přijímání těch změn, tak bude ve společnosti dosaženo vzájemného soužití a míru. It's just the issue of how to adhere to it. Je to jenom otázka toho, jak se k tomu postavíme. And to how to be well educated to receive and to accept. A jak budeme vzdělaní natolik, abychom to mohli přijmout. The issue of the Indonesia and the Muslims there, the Orthodox, as was called by Mr. Shabarka. K otázce Indonésie a muslimů, těch ortodoxních, jak to pan Šabatka nazval. I mean, we don't have strict
We don't have Orthodox Muslim, but we do have strict Muslim, and this is determined according to how much he adheres and follows the rules of Islam. My nerozlišujeme muslimy na ortodoxské a neortodoxní, ale na ty, které přísně dodržují a méně dodržují základní pravidla islámu. Yes, maybe in the Arabian Peninsula, in Saudi Arabia in particular, especially in the central province, they are more strict than the western province. In the central, more restricted than the western. Možná, že příklad na Iberském poloostrově jsou mnohem striktnější třeba v centru a méně na západě. So in the end of the day, Islam it's a faith by itself, but it's the applications of Islam, adhering to it, is different from one culture to another. Ale konec konců islám to je víra jako taková a způsob, jak je tato víra vyznávána a jak je dodržována, nebo jak jsou dodržovány jednotlivé pravidla, ty se v jednotlivých zemích liší. As for Muslims and Christians living together, co se týče spolunažívání muslimů a křesťanů, in Morocco you have Muslim and Jews living together. V Maroku žijí muslimové a židé společně. In Egypt you have 12 million Copts living with Muslims. V Egyptě máme ty tak známé Kopty, kteří žijí s muslimy. In Lebanon, 55% of the population Christians, they live with Muslims. V Libanonu 55% je křesťanského obyvatelstva, který tam žije spolu s muslimy. In Syria, 15% of Christians live with Muslims. So v Syrii 15% křesťanů žije společně s muslimy. So the issue of living in harmony is not a problem. Takže otázka soužití v harmonii to není problém. Just to accept one another. Je to jen otázka toho, aby se vzájemně akceptovali. Děkuji. K těm ženám, jestli by mohlo postavení žen a the role of women in the families in Islam and well, the role of women in Islam, the woman in Islam has got a very dignifying status. Co se týče postavení žen v islámu, ženy v islámu mají velice ctěné postavení. I shall talk about my country, which is the most strict. Budu hovořit o své zemi, která je tou jednou z nejpřísnějších. They play a major role within the society. Ženy hrají významnou úlohu ve společnosti. We have 30 women members of the parliament. Máme 30 žen, které jsou členky parlamentu. And if you follow Forbes magazine, you will find that the most successful and richest woman in the world are Saudi women. A když budete pozorně sledovat časopis Forbes, tak zjistíte, že nejbohatší ženou je saudsko-arabská žena. Because they are highly skilled in businesses. Tady dotaz. Já jsem se chtěla zeptat pana velvyslance, kdy budou mít u nich ženy možnost řídit auto. This is a very good question. To je dobrá otázka. Because the media, I must say, have made a mess out of it. Protože média tuto otázku hodně zkreslily. Government has no objection. Vláda proti tomu nemá žádné námitky. But the social structure itself. Ale sociální struktura, nebo struktura společnosti jako taková, They made 4 times statistics to ask women who wants to drive. 4krát prováděli statistiku nebo průzkum a ptali se žen, kolik z nich chce řídit auto. And the 72% of them said no. A 72% žen řeklo, že nechtějí řídit auto. For so many reasons. Tomu se dostanou, jo? But the reason why, because A důvod, jaký byl důvod? they felt more comfortable to be driven by a chauffeur. Protože je to pro ně, cítili, že je to pro ně pohodlnější, když je veze Not caring about šofér. other aspects of parking.
parking or taking care of the car. A nemusí se starat o žádné parkování nebo pečovat o to auto. As for the other 28, Co se týče těch 28% žen, we have to make sure that they are safe when they drive. musíme zajistit, aby byly bezpečné nebo bezpečí, když budou řídit auto. In spite of the government, in spite of Já vám to vysvětlím, nechte mě mluvit. the society, I mean, the kingdom of Saudi Arabia is 83 years old. It's a very young society. Já bych chtěl říct, že ve společnosti ten náš stát je teprve 33 roky jsou, takže jsme velice mladým státem. It's contained Naše království. It's a contained and closed society. Je to uzavřená společnost. Now, for the woman to drive by itself, A teď, když žena bude sama řídit, she will be faced with abnormal behaviors of men, of some men. Tak vlastně se setká s tím, že se k ní někteří muži budou chovat nenormálním způsobem. Especially the young. Zvláště mladí. We are 50% of the population of Saudi Arabia are young, below 20 years. 50% našeho obyvatelstva je mladších 20 let. So this is would endanger them. Takže to by pro ty ženy znamenalo nebezpečí. But even though the government said by itself, they said for their own sake. Ale nehledě na to, vláda řekla, že pro jejich vlastní There are studies now by the parliament teď byly provedeny studie ze strany that they will start allowing women to drive over 40 ze strany parlamentu s tím, že ženám and then later over 30 years. Ve věku nad 40 a později ve věku nad 30 let in gradual status where they will be accepted by the society. Povoleno řídit a vlastně postupně toto bude rozvolňováno tak, jak to bude do společnosti akceptováno. Děkuji panu Wilson, teď nejsou dotazy, teď ještě necháme reagovat. Já bych jenom chtěla říct, ta otázka byla jinak, ta byla, jestli ta imigrace, která sem přichází, jestli pro ty rodiny a pro ty ženy je akceptovatelný se integrovat do role, do té situace, která je u nás, to znamená do té integrace, do té společnosti. Well, I mean, if the role that they're playing here does not contradict, pokud teda ta role, kterou tady ženy hrají, není v rozporu does not contradict with the principles of their own beliefs, se zásadami jejich víry, why not? tak proč byste nemohli udělat? Já bych poprosil pana Novotného na toto téma, chtěl něco dodat. Já si myslím, že ten pojem integrace musíme nějakým způsobem si ujasnit, o co jde. Přece může existovat integrace, která neznamená, že se lidé zbavují nebo respektive zbavují nějakých svých zvyků, svých nějakých tradic. Důležité je, že prostě se dodržují zákony. Nezaměňujme zvyky a zákony. My si přece můžeme představit, a pozitivní zkušenosti jsou, že vedle sebe skutečně v té Evropě, v té historii dneska prostě existují prostě enklávy, prostě muslimské, křesťanské a tak dále, které si udržují své zvyky až mírově spolu žijí. Ale musí dodržovat prostě zákony. A nemusí se za každou cenu vzdávat svých zvyků. Manželství, v rozdílném pojetí třeba manželství, na jedné straně v islámu a na druhé straně v křesťanství, není žádná fundamentální překážka pro to, aby tyto dvě enklávy prostě spolu normálně mírově koexistovaly, žili. Spolu se normálně potýkali. Nejsou tam žádné, to jestli žena prostě v tomto světě islámské prostě si nemůže dělat řidičák z nějakých důvodů, tak to platí tam, tady je to jiná věc, ale je to svým svobodný rozhodnutí, jestli to může udělat nebo neudělat, ale tím nikoho jakoby neohrožuje. Tak nezaměňujme zvyky a zákony. Zákony dodržovat v té dané země se musí, ale zvyky se můžou prostě podržet. A drtivá většina
zvyků, těch rozdílných kultur nezakládá nějaký fatální důvod prostě ke konfliktu. Děkuji, odpověď, pan poslanec Šarpatka. Já bych se jenom slovo k té integraci, protože mluví to, zapněte si to, tam mluví. Nízka. Co to je? Já mluví. To mluví. Tak já se prostě já souhlasím skoro se vším, co tady bylo řečeno. Souhlasím s tím, že musíme být tolerantní a respektovat. Na druhou stranu, já když půjdu někam na návštěvu a uvaří tam rajskou s knedlíkem, tak asi nebudu říkat, hele, tohle já nerad, já radši řízky, že jo. Takže když někdo přijde žít do naší země, musí, a bylo to tady řečeno, respektovat naše pravidla, naše zákony, naše zvyky, naše morální normy a tečka. A když bude soukromí praktikovat svoji víru, své způsoby, no tak to je asi úplně v pořádku. Co se týká, ano, Německo mělo kolonie, Turecko mezi ně nepatřilo. Turci přišli do Německa v 60. 70. letech jako gazarbajtři během toho poválečného boomu. Neznám přesně situaci tam, jsem nicméně poměrně dobře obeznámen se situací ve Francii, kde ta geta vznikala hlavně ze stejných lidí z pracovní síly, která přicházela z bývalých kolonií z Maroka, z Alžírska, ze Senegalu, z Mali. Vláda jim postavila, nebo podnikatelé jim postavili paneláky poblíž těch průmyslových závodů. Ti imigranté původně měli kontrakty na 5 let. Podnikatelé záhy zjistili, že oni se 2 roky tu profesi učí, pak po 5 letech by je měli vystřídat, tudíž dosáhli povolení toho, aby se jim kontrakty prodloužili na dvojnásobek. Po 10 letech socialistické francouzské vlády odsouhlasili, že tam můžou přijet jejich rodinní příslušníci a narodili se tam děti první, druhé generace. Ve Francii existuje princip, takzvané principy země a krve, to znamená, kdo se narodí na území Francie, je občanem, kdo má minimálně jednoho rodiče s francouzským pasem, je také Francouz. No a z toho potom, to jsou ti, kteří a jejich děti, kteří dneska nejsou integrovaní v té společnosti, nejsou to ti imigranté. Jsou to ti, kteří se už narodili ve Francii a jsou Francouzi. Jenže se pohybovali v getu, nenaučili se dobře jazyk, díky neznalosti jazyka nedostali dobré vzdělání, díky absence dobrého vzdělání nedostali dobře placené zaměstnání. Takhle ta situace podle mého vznikla a mám proto mnoho důkazů. No a proč přicházejí muslimští imigranti do Evropy, tak jednoznačně je to štědře nastavený sociální systém, to je také důvod, proč zatím nezůstávají u nás, ale jsme v tranzitní zemi a většina z nich pokračuje do Německa, do bohatého Švédska a tak dále. Proč nezůstávají zemí, kde je blízká kultura, jenom v Turecku je přes 2,5 milionu syrských imigrantů. Tak jenom tohle. Děkuji panu poslancovi a budeme další kolo. Tamhle vzadu. Tam jde dozadu, tam se bude. Já bych chtěl poděkovat panu velvyslancovi Saúdské Arábie, který musí odejít za účelem plnění jiných povinností. Jsme velmi rádi, že s náma byl, že jsme mohli možnost diskutovat. Thank you so much.
doktorantů. Jeden doktorant je z Irska, další doktorant je Němec. Samozřejmě musím dělat integraci, mám jich 7, mám taky Rusa a podobně. Když prosím vás, je to hezky, co tady říkáte, ten Sidan má manželku, takže musím se vtělit, by se řeklo, do problematiky těch lidí. A ta integrace spočívá v lidskosti, to je to nejpodstatnější. Takže mohu o tom hovořit, ale nebudu, protože toto vlastně jsme schopni realizovat na fakultě strojní. A všichni jsou spokojenosti, jak toho Němce, tak i toho Syřana. Takže to je můj malý příspěvek, takže vy vidím do té kuchyně jedních druhých. Ano, děkuji. Děkuji. Já bych ještě teď to přeruším, protože pan velvyslanec Uktaj z Pakistánu by taky nám rád něco řekl k té problematice, kterou tady probíráme, a tak bohužel též bude muset odejít. Pane velvyslanče, prosím. Excellency Minister and distinguished panelists, let me start by expressing my special gratitude and thanks to Minister of Industry and Trade, His Excellency Jan Miladic, for providing me also an opportunity to join this big group for this discussion on very important issue of Islam, European Union and Muslims and future integration. Vážený pane ministře, vaše excelence, vážení panelisté a ostatní dámy a pánové, dovolte, abych z začátku vyjádřila svůj velký vděk a poděkování za to, že pan ministr Jan Mládek mě pozval na toto vaše setkání a že se mohu připojit k této diskusi ohledně této velice zajímavé a aktuální otázky, to je otázka islámu a Evropské unie a České republiky a integrace muslimů do evropské společnosti. I am also hugely delighted to be sitting here in this intellectual forum to share my thoughts and views along with our Czech friends. Také jsem velice potěšen, že mohu účastnit tohoto intelektuálního fóra a podělit se se svými českými přáteli o své myšlenky a své úvahy. Well, today we all are standing at crossroads of multiple formidable challenges. Dneska všichni stojíme na křižovatce různých výzev. And the most important challenges out of all these are the spread of extremism and terrorism. A největší výzvou je šíření extremismu a terorismu. A to výzva, kterou čelíme všichni. Terrorism and extremism do have their long history not only after 9/11 but much before 9/11. Terorismus a extremismus mají dlouhodobou historii a existovaly nejenom po roce 2011, ale už dlouho před rokem 2011. But after 9/11, this terrorism and extremism have assumed very formidable forms and threats and manifestations. Ale před 11. zářím tyto formy existovaly a byly roztříštěné, existovaly různé formy toho terorismu a extremismu. I am not going to quote figures, but unfortunately after 9/11, the majority of victims of terrorism and extremism were unfortunately people in Asia, Middle East and Africa. Já nebudu citovat přesná čísla, ale bohužel po 11. září většina obětí, které byly obětmi těchto extremistických a teroristických akcí, byly civilní lidé v Asii, na Středním východě, v Blízkém východě a v Africe. In 2013 alone, I am quoting United Nations figures that out of all terrorist attacks, 82% happened in 5 countries. Budu nyní citovat čísla OSN. V roce 2013
Ze všech teroristických útoků 82% obětí bylo z 5 zemí. Including Afghanistan, Pakistan, Somalia, Nigeria and Syria. Byly to Afghánistán, Pákistán, Somálsko, Nigérie a Sýrie. Well, we had the worst of terrorism around us. Takže máme kolem nás explozi terorismu. My country alone had enormous suffering in the last 13-14 years. Za posledních 13 až 15 let a moje země hrozně utrpěla. More than 60,000 people have sacrificed their lives after 9/11. Více než 60 000 lidí přišlo o život po 11. září. The spread of radicalism, terrorism, extremism, fundamentalism, all in sequence are spreading from that part of the world gradually towards Middle East, Africa and Europe. Šíření radikalismu, terorismu, extremismu, fundamentalismu, tyhle všechny směry se šíří ve směru k Střednímu východu a k Africe a k azijským zemím. Knowing the drastic impact of this tendency of spread of ISIL or IS, we strongly believe that we, international community, including all countries across the board, United States of America, Europe, Middle East, Asia, Africa and Islamic countries together need to have some common grounds to fight these threats and challenges. Při současném šíření extremismu a terorismu ze strany islámského státu v Iráku a Syrii, ISIL, IS, veškeré mezinárodní společenství, a teď, ať už se jedná o Spojené státy americké, arabské státy, Střední východ a další země, všichni musíme najít společnou půdu, společnou řeč a společnou platformu pro boj proti terorismu. In this debate I am so impressed to know across the board 4, 5, 6 ideas coming so forthrightly about some sort of understanding, common grounds, integration, social cohesion and addressing the problems in totality, not in isolation. Během této debaty zde zazněly asi 4 nebo 5 ideí, myšlenek, které mě skutečně velice potěšily, a to je vlastně myšlenka vzájemného pochopení, hledání společných kořenů, integrace a vlastně vzájemné tolerance. We understand all fears, apprehensions, phobias and possibilities which are unfortunately disturbing mindset or thinking of people in Europe and also in Czech Republic. My chápeme veškeré obavy, veškeré fobie a všechny další jevy, které mohou negativně ovlivňovat způsob myšlení lidí v Evropě, včetně České republiky. We condemn terrorism, extremism, fundamentalism in entirety. My popíráme a bojujeme proti fundamentalismu, extremismu a terorismu jako takovému. 1.7 billion Muslims, mainstream Muslims, are deadly against the rise of that sort of tendencies. 1,7 miliard muslimů, skutečně hluboce věřících muslimů, jsou zásadně proti těmto extrémním jevům. We need to sit together, think together, cool, how to take care of these problematic elements in our societies. Musíme si spolu sednout a musíme společně přemýšlet s chladnou hlavou, jak budeme řešit tyto problémy v našich společnostech. The
wiser approach is that if there are bad eggs, they should not be allowed to spoil the good eggs. Takový ten selský rozum říká, že pokud máme v duši špatná vejce, tak by nám neměly zkazit ty dobrá věc. I, being the chairman of OIC Prague Group, has issued a joint statement in consultation with 22 ambassadors of OIC countries in Prague. Já jakožto předseda pražské skupiny zemí organizace islámské spolupráce jsem inicioval přijetí společného prohlášení 22 velvyslanců zemí organizace islámské spolupráce. This joint statement was issued on 19th January, and on the following day I was so delighted to have a statement from the minister in the Chamber of Deputies sharing some of our common thoughts in that very enlightening statement. Tato společná deklarace byla přijata 19. ledna a následující den jsem byl velice potěšen vystoupením pana ministra poslanecké sněmovny parlamentu, kde se pronesl myšlenky, které sdílíme a které pro nás byly určitým povzbuzením. I am confident that after having that sort of forums, debates and discussions, we are definitely going to evolve a better understanding of our common threats, formidable challenges, and find a direction instead of entangling ourselves in non-issues like the rights of women in Islam, Christianity, Judaism, atheism, or other isms, and then to find certain strong, cohesive common grounds to fight against these formidable challenges. A já věřím tomu, že během takovýchto fórů, která probíhají a ještě budou probíhat, se nám podaří dosáhnout většího vzájemného porozumění, tak abychom společně mohli čelit těm našim společným hrozbám a abychom společně mohli definovat nějaký náš společný směr boje nebo odporu proti těmto hrozbám a nebudeme se utápět v takových otázkách, jako jsou práva žen v islámu, v křesťanství, v judaismu nebo u ateistů, ale spíše budeme hledat nějaký kohezní společný přístup k tomu, abychom mohli řešit ty hrozby, které nám všem hrozí. Let me conclude by saying that on this joint statement of OIC Prague Group, which is a litmus test for me, I have received more than 350 opinions, remarks, suggestions, proposals from the Czech society. A ještě dovolte, abych ukončil tím, že na tu deklaraci pražské skupiny Organizace islámské spolupráce, kterou jsme umístili i na našich velvyslancích, jsme obdrželi již 350 různých vyjádření, názorů, komentářů, které tuto deklaraci podporují ze strany českých občanů. That gives me high hopes. Yes, together we can. A to ve mně vyvolává velké naděje, že skutečně společně máme dosáhneme. Thank you for your patience. Děkuji vám za vaše. Chtěl poděkovat za vaše dodatečné vystoupení a chtěl bych říct, že ano, my ty oběti toho terorismu měříme velmi selektivně. Já jsem měl trochu smíšené pocity z porovnání dvou věcí, které se staly poměrně nedávno. Já jsem byl panu velvyslancovi Utajovi kontrolovat u příležitosti toho, co se stalo v Pakistánu, kde bylo postříleno více než 130 nevinných dětí. A občas jsem měl pocit, že toto vyvolalo bohužel
daleko menší odezvu, než to, co se stalo v Paříži, kde to byly v zásadě nevinné oběti oproti těm, kteří minimálně věděli, co dělají. Poprosil bych tedy ještě o závěrečné kolo. A tady pan doktor Sedlák začneme. To je jedno. Pane velvyslanče, to je velmi zajímavé, souhlasím, že, ale uvědomte si, že zase ta Evropa teď bude muset myslet ještě zase v jiných kategoriích. Jsou odhady, už se objevily první prognózy, že se bude valit do Evropy několik milionů Ukrajinců. Migrace. Protože Ukrajina se rozkládá, tak krachuje. A s něma půjde vycvičení, který rok se tam cvičí v tom praktickém boji teroristů. Protože to, co se tam odehrává na tom východě, to je kombinace obou strany odpovědného terorismu a tak dále. To je jeden problém, že musíte i vy zase vidět to, co vám se může momentálně třeba dát za druhé. Jsou tady velice seriózní ekonomické prognózy, že prostě třeba Milan Zelený, pane ministře, kategoricky všude po celé republice říká, nebude práce. Automatizace vytlačí Bobošíková, či ne Bobošíková. Ilona Ševčíková napsala teď vynikající knihu a ta tvrdí, že pro 80% lidí nebude práce. Tak buď lže, vymýšlí, ale pak ať si někdo polemizuje, anebo má pravdu. Prosím vás, už se automatizují i Číňané, už se automatizují Indové, kteří mají desítky milionů zálohy sem přebytečných lidí a tak dále. Čili děkuji, pane doktore. Má to volný obrovská koncentrace bohatství do rukou. Blížíme se k závěru, poslední dva komentáře vyšlaty, ale z druhé řadě, prosím. Krátce. Ano, budu velmi krátký a loučím to do 3 problémů. Ale obávám se, že k té krátkosti mohu být špatně pochopen. Čili můj příspěvek je pozitivní. Prosím vás, ty 3 pojmy jsou uprchlíci, integrace a vytváření menšiny. Pokud jde o uprchlíky... Na mikrofon, prosím, ano, čili pokud jde o uprchlíky, jednoznačné zastává stanovisko, ano, pomožme lidem, kteří to potřebují. Pokud jde o integraci, tady mluvíme ve slovu, který nebudeme umět vysvětlit. Co to je integrace? Je integrace vytvoření 2 skupin navzájem se dobře snášející, a nebo je to pohlcení jedné skupiny druhou. No a potom je vytváření trvalé menšiny. Řeknu tedy tady integrace a dám příklady. Jsou v Belgii integrováni Vlámové a Vlámové, žijí spolu, perou se, neperou. A přesto Belgie stála. Perou se, ale neválčí. Ano, a přesto stála politický v situaci, kdy se rozhodovalo, jestli bude Belgie nebo nebude. Zrovna tak Kanada. Rozhodovalo se, jestli se bude Děkuji, já myslím, že jsme dostali zhruba představu. V příkladech poukážu jenom na menšinu německou a českou. Čeští králové vytvořili menšinu, kterou jsme nevyřešili, žili jsme celkem, já žil Sudet spokojeně, ale vyřešila to až druhá světová válka. A proto teda kladu na srdce. Pomáhejme, avšak nevytvářejme menšiny. Francie už stojí na pravdě. Děkuju. Tak, poslední komentář. Jednak si stěžuju na diskriminaci v pořadí, pak jsem se hlásil. Prosím vás, otázka teda, dotaz je tento, nevím, jestli na to může odpovědět pan velvyslanec Pakistánské republiky, protože to bylo původně určeno k Saúdské Arábii. Jak vypadá integrace těch 200 000
tom státě, který má určitý počet obyvatelstva. Je to něco podobného. Prosím vás, jsou to uprchlické tábory, to podle mě není integrace. Jestliže je integrace podle mě, jestliže oni žijí uvnitř. A tím se obracím pochopitelně ovšem teda také na Novotného, protože jestliže se někdo integruje v té zemi, tedy uznává a akceptuje celou řadu zvyků, které tam jsou, on může mít zachovat si svou víru, ale žije tam. A teď je problém, prostě, který tu byl nalezen v podobě get, a v podobě teda také skutečnosti, že nejsnadněji příchozí hledají tedy styky osobní, což dělají všechny imigrace, a vytvářejí určité uzavřené, bych řekl, v řadě případů skupiny. Tak první otázka je ta, zda toto přispěje k integraci, nebo to vede ke komplikacím. A druhá otázka je, když se integrujou, tak jak můžeme mluvit o tom, že budou mít chuť se vracet. Tohle obojí je velmi složité. Dobře, to byl vtipný dotaz, na to bych skončil. Prosím. Já bych pan velvyslanec zareagoval, jo? Thank you for this very important social question of integration of refugees. Děkuji za tuto velice důležitou sociální otázku týkající se integrace uprchlíků. Saudi ambassador was talking about 200,000 migrants to his country. My country has more than 5 million. Ambasádor velvyslanec Saúdské Arabie hovořil o 200 000 utečenců z Sýrie. V mé zemi máme 5 milionů uprchlíků, které jsme přijali. And then they came as the result of war in Afghanistan. A přišli k nám v důsledku války v Afghánistánu. And then gradually their number declined to 3 million. A postupně jejich číslo klesalo na 3 miliony. We still are hosting a large number of Afghan refugees in Pakistan. Stále ještě poskytujeme útočiště velkému počtu uprchlíků z Afghánistánu. But the pinching point is they are not integrated in our society. Ale bolestivým bodem, ostrým bodem je to, že nebyli integrováni do naší společnosti. And most of problems which we are facing today in Pakistan are also because of social impact of the presence of a large number of refugees. A velké problémy, se kterým se teď potýkáme v Pakistánu, jsou spojeny se sociálními problémy právě v souvislosti s tím velkým počtem uprchlíků z Afghánistánu v naší zemi. We are gradually sending them back to Afghanistan, but this is a long process. Postupně je vracíme zpátky do Afghánistánu, ale je to dlouhodobý proces. There is definitely a cost tag to that sort of migration. Určitě takováto migrace sebou vleče určité náklady. And that needs to be addressed adequately. A to je také potřeba adekvátním způsobem řešit. Děkuji, pane Sanče, bych poprosil ostatní dva panelisty o závěrečné slovo, pan poslanec Šarpatka. Už něco na závěr. Tak jenom, že mám velikou radost, že jsem měl možnost se podělit o svoje názory a případně osobní zkušenosti s vámi a děkuji, že jste mě vyslechli a přeji vám všechno dobré. Děkuji. To Novotný. Tak já ještě jednou děkuji, že jsem se mohl účastnit této diskuze a skončil bych tím, že chtěl všem panu Plesklotovi se snažit odpovědět, že si nesmím opravdu lézt integraci a asimilaci. Integrace skutečně umožňuje to, že prostě vedle sebe můžou žít příslušníci rozdílných kultur a různých věr a musí udržovat nějaké společné zákony, aniž by se vzdávali a museli vzdát většiny prostě svých zvyků. Integrace není přece o tom, aby se prostě vzdávali svých zvyků.
Integrace je to, že spolu můžou žít v nějakých harmonických, spolu komunikovat, vyměňovat si zkušenosti. A no, to je předpoklad, to je důležitý předpoklad integrace. Integrace není pohlcení asimilace. Nemělo by to být vytváření menšin. Nemělo by to být vytváření menšin. Takže asi tolik, ale bylo by to ještě na další diskuzi. Tak jo, děkuji všem panelistům, jejich odborná vystoupení, velvyslanci Pakistánu, který se přidal dodatečně. Děkuji za účast a dovoluji se vás pozvat na malé občerstvení, které je